Went from Mr. 305, Dade County, to Mr. Worldwide, all around the world. Now. Dobrý den, vítejte u třetího podzemka. Mýty a bla bla bla, prostě nechápu. Uvádí krabička cigaret. Ano, takže podzemko se jmenuje Mělčiny hlubin, to jsem ale nebyl, co? O, dobré to, Killer Apps jede! Neuvěřitelné kritiky padaj za zvířatama a nestvůrama. O, pozor, smrtka. Tady už má Killer Apps trochu problémy, nemůže si tak nějak jakoby odšťouchnout a propíchnout svým modrým mečíkem. Ale pracuje na tom, pozor, teď odstrčil svým mečourem a kuchnul jí do pipky. Dobrá, dobrá. Teď tady máme supíka. Dostává zatím taky dobré. Dobré to. Zablokováno. Fakane to. Dobrá. Dobrá. Chce to kritik. Stejně dobrá, dobrá. Teď se vyhne. Dobrej, ty kravo za 16. Dobrej. Dává si to jak zmrt. Tento snad všechno probojuje, ne? Dobrej. Hovno. Tak se mi líbíš. Dobré to. To asi bude vyhraný. To dáme, to dáme. Jo, dobrá. Dobře si jedeš. A s dalším supíkem trochu problémy. Už je silnější, ale Killer Apps se vyhejbá svým mocným štítíkem a dává ho. Dobré. Dobré. Tak se mi líbíš, hošku. Dobré zas a mrd ho. Škoda. A bum. Tak se mi líbíš. Je to tam. Oh, shit man, to si už nedá. Drž se, chlapče. Celý cech stojí za tebou. Oj, dobré, aspoň kritik. Díky za kritik, byl jsi dobrý. Zazragil. Taká držka. Ale dobré to. Švík ho. Dobré, jeď si. To si nedá, ale nevadí. A tamhle už máme tu pindu. Hvězda mrtvého more. Do ní. Neboj se ničeho, tak dobré. Jeď. Negro. Dělej, profackuj těma ušíkama. Dobře, ty vole, negro, co to je? Ty vole, jaký kritik. Jsi sráč, ne, docela. Bum ho, dobře, aspoň tak. Dobré. A kritik do prdele, no ty jsi debil, no. No tak nevadí, jde sem nějaký Jula. A je hovno Julk, tak dobré. Do ní. To asi prohraje, ne? Nevadí. Drž se. Dobrý štít, more, to ani nevím. Krásný. Vyhnutí, ty vole, kritik, ne, ty vole. OMG. No. Dobré, aspoň tak. Kritik. O, teď je to úplně vyrovnané. Vyhni se. Dobré. Dobré to, hovado. Škoda, no. Tak. Do ní. Do supíka jednoho. A pozor, už tu máme jenom zbývající 3 fakany z Mělčin. A ještě u nás bývá krásná, slabá, trapná Red Hot, nadržený SpongeBob, Budulinek, Rovik, Laha a dále zakladatel Pokstefl, nadržený, erotický, sexuálně zdatný, úplně prostě boreček, jo, Zirik, který má v prdeli hřebík, potom Nekro, který máchá jak, nechápu, to už se nerýmuje, seru na to, do ní ne, do prdele, tak ne, no, SpongeBob, dobré to, tak to bylo trapné teda, Juluj, aspoň kritik, ty vole, dobré, a SpongeBob už si jede, vyhnutí, jo, ty vole, vyhnutí, dobré, kritik, bum, nevadí, vyhnutí, ty vole,
Dobré, vyhnutí. Ty vole, co děláš? Ty vole, to je čurák. Tak trapno, no. Tak budu linek před WC svým rotačáčkem. Dobré to, zatím budu linek jede. Tak to zatím trapnu teda. Ty vole, tak to je hodně trapné. Ty vole, dělejte, dejte ho. To musíme dát. Ty vole, jsem nervózní jak piča. To musíte dát. Ty vole, děláte sekundu. Dělej. Rova, dobré. Dobré, tak se mi Rova líbíš. Zlepšil jsi se. Ty vole. Ty vole, tak teď se musíte předvést, chlapci. Cože, ty vole, to ubírá jak prase. Cože? Ty vole, loho. Ty vole, nekro. A nekroboom. Dobrý. A nekroboom. Dobrá. A nekroboom. Nevadí. A teď boom. Jo. A už je tu ta svině. A dobrý. Nevadí. Jo. Dobrá. Zrik. Bum. To bylo trapné. Bum. Nic moc, teda Zero. Dobrý. Tak to bylo hodně trapné. Tak se to předveď. Zrovna mi musí dát kritik. Ty vole, kritik. Tak to nevím, jestli dáme. Děláte si... dobrý. Ty vole. Dobrý. Cože? Ten byl hošatech. Pokstepl je nejlepší. Pokstepl je nejlepší. Jo. Loučím se, děkuju. Luxus. Jo. Nice. Hovno velký manice. Bum, bum, bum. Jo, jo, jo a jo. Nice, díky.